Dneska jsme se tady sešli již po 8, abychom na golfovém turnaji přispěli na nadační fond. Tradičně musím poděkovat všem partnerům, opět vyšlo krásné počasí, bylo to báječné, dorazilo poměrně dost hráčů, věřím tomu, že se sejdeme i příštím roce a že opět vybereme společně další nějakou zajímavou částku, kterou potom předáme pacientům s tromboembolí. Současně bych rád pozval všechny partnery a všechny, které mohu oslovit na další dvě akce, které chystáme v letošním roce. A je to Den trombózy, který budeme pořádat 14. října letošního roku v Hradci Králové, který bychom chtěli věnovat jako osvětě právě vůbec tromboembolie, trombóze a podobně. A vrcholem celé sezóny by měl být nadační gala večer, který plánujeme na 23. listopadu letošního roku v galerii Petrov, kde bychom měli završit vlastně naše téměř desetileté úsilí, které věnujeme pacientům s tromboembolí a pacientům, kteří díky nám získávají podporu a přístroje, které náš nadační fond Aquapura nakupuje. My jsme hrozně rádi přijeli podpořit manžele Staňkovi a nadační fond Aquapura. Jsme hrozně rádi, že jsme si dnešní den užili a jsme rádi, že se tady sešlo docela dost příjemných lidí a že se vybrala nějaká pěkná finanční částka na podporu fondu a budeme se těšit na příští rok a výsledky zase nejsou až tak důležité.